V neděli 10. prosince se na školní ulici 710 uskutečnil vánoční jarmark před pořádající základní školou Bučovice. Zde v bezmála 20 stáncích prodejci nabízeli vánoční dekorace a občerstvení. Nechyběl kulturní program žáků prvního stupně a pěveckých sborů, který byl zakončen rozsvícením vánočního stromu a ohňostrojem. Vážení přátelé školy, kamarádi, žáci, rodiče, babičci, zákonní zástupci, úplně všichni. Rok se s rokem sešel a my tu máme opět vánoční svátky. Utekly nám velmi rychle a já bych vás chtěl tímto přivítat na již pro nás tradičním vánočním jarmarku. Ohnění se vůně šíří, zázraky se ve hmoští šíří, zázraky se dějí. Maminka si chystá věci, bude asi perník péci, bude to ten její. Mamičin perník však pozná. Ozdobu své lavičky, potěj se s ním, pohraj si s ním, Ježíšku náš maličký. Co já, vrabčák, tobě dám, já ti budu všim čarovat, častě ráno k dětským hrám. Ale co by to byly za Vánoce, kdyby nám tady nesvítil vánoční stromeček? A my ho tady máme připravený. Poprvé letos máme živý rostlý. Už ho využíváme, ten náš, který jsme si před pár lety vysadili, ten náš vánoční. A my teď společně s našimi pěvci ho rozsvítíme. 5, 4, 3, 2, 1, 4.